Pěkný den, dámy a pánové. Já vás vítám u, myslím, že 14. nebo 15. nebo možná 16. zadání pro další fotografický týden projektu 52 fototýdnů. Protože jsme za sebou máme zase ten interiorový a exteriorový projekt, tak se vrhneme na barevný projekt, jako vždycky po těch třech. A tentokrát to bude opět jedna barva. Dřív nebo později se zase dostaneme k nějakému zadání, kdy to nebude o nějakém barevném spektru, prostě vyfoťte mi něco v červeného, nebo zeleného, nebo modrého. Dostaneme se zase k třeba komplementárním barvám, k něčemu trošku zajímavějšímu, ale pro dnešek, nebo pro tento týden, to bude opět jenom jedna barva v tom zadání. Abychom se vyhnuli problémům, respektive abych se já vyhnul problémům, tak to tentokrát nebude jedna barva, ale bude to několik barev, které jsou hodně podobné a zaměnitelné. A já se nechci dostat do problému, kdy se bude diskutovat o tom, jestli je něco takové nebo makové. Takže zadání na ten příští týden bude znít fialová, lomeno purpurová, lomeno růžová. No, nebudem se hádat o tom, každý monitor zobrazuje všechno jinak, já navíc jako chlap rozeznám zhruba 8 základních barev a všechno mezi tím je furt ta jedna barva, takže já jsem rád, že jsem tam byl schopný zakomponovat třeba oranžovou tady do tohohle spektra, ale modrou znám většinou jednu, zelenou možná jednu, já většinou pak říkám trávová zelená a jedovatá zelená, to jsou moje dvě zelený, který znám. Takže abychom se vyhnuli prostě problémům, tohle zadání bude od růžové, purpurové přes do té fialové, jo. Prostě cokoliv, kde je smíchaná nějaká červená složka, nějaká modrá složka v celém tom rozsahu. Je mi to celkem jedno, co přesně, jestli to bude růžová nebo fialová, je mi to jedno. To hlavní nosné téma mělo být fialová, já jsem se pak rozhodl takhle rozšířit právě proto, abych tady pak nediskutoval s někým o tom, jestli to byla růžová nebo nebyla růžová, nebo jestli to je fialová nebo není fialová. Takže nosné téma mělo být fialová, takže něco o fialové barvě. Fialová barva jako taková je ustupující barva, taková pasivnější barva. A není to tak agresivní jako třeba žlutá, která fakt na tom snímku okamžitě vyskočí, takže fialová je spíš ustupující barva. Je často spojována s nějakým pocitem luxusu, řekněme. Fialová v historii často zastupovala barvu, která nějakým způsobem označovala, řekněme, společenské vysoké společenské postavení. Takže je to taková barva vznešenosti. A já bych chtěl, aby jsme k tomu takto přistupovali, k tomu zadání. To znamená, chtěl bych vidět snímky ne fialové petky od dobré vody, ale snímky, kde ta fialová bude elegantní. Kde, no ta fialová, růžová, je mi to jedno, kde to bude elegantní barva. Eleganci můžeme podtrhnout třeba tmavším pozadím. Tam je ten hezký, elegantní kontrast. Samozřejmě nějakým vyčištěným okolím a tak dále jsou ty základní pravidla. Každopádně pojďme se podívat na nějaké ukázkové snímky, co tady mám, co jsem vytáhl ze svého repertoáru, tentokrát moje fotografie. Něco takového, nemám s tím vůbec problém, dominuje tam ta barva, o kterou nám jde. Jo? Hlavní objekt, který je na něj zaostřeno, hlavní objekt, tady tahle ta makronka, všechny ostatní tam dotváří okolí, ale tady tahle ta jedna makronka má tu růžovou barvu, nebo fialovou, nebo purpurovou. Další takováhle fotografie. Může být i nějaký západ sluníčka, nemám s tím problém, když chytnete hezkou fialovou, nebo růžovou, nebo purpurovou oblohu. Nemám s tím absolutně problém. Tahle ta fotografie má v sobě, řekněme, dvě barvy. Je tady trochu nějaké žluté a pak je to všechno ta fialová, nebo růžová, nebo purpurová. Jo? To stejný by se dalo říct tady, kde ten hlavní tón té fotografie je určen tou barvou. Hlavní objekt nemá tu barvu, ten má, řekněme, absence barvy, nebo je tam nějaká trošku zelená, ale ta hlavní barva, která tady dominuje, která dává tomu snímku tu náladu, tak je tady tahle ta fialová, nebo růžová, nebo purpurová. Co bych naopak nechtěl, všimněte si, že tady vždycky dominovala ta barva. Ne zastoupením množství v tom snímku, ale ten objekt, o který mě šlo, tak byl
zastoupený tady tohle s tou barvou. Ten hlavní objekt, ta barva tam hraje tu hlavní roli. Bez té barvy by ta fotka nefungovala. Takže něco takového se mně moc nelíbí. Je tady nějaké růžové popředí, nějaký halusky tady vepředu, ale o nich to není, jo, není to tady o těchto květinách. Mít tu květinu jako samostatně, ten květ kvetoucí třeba proti černému pozadí, jestli zaženete růžovou nebo fialovou nebo bordovou gerberu a vyfotíte se jí proti černému pozadí, bude to perfektní fotka, nemám proti tomu nic, pokud to bude perfektní fotka, proti tomu záměru nemám nic a je to skvělé. Tohle to budu se cukat. Tohle to pro mě není fotka, kde fialová barva hraje, nebo ta růžová barva hraje nějakou zásadní roli. To stejný tady, tady nehraje pro mě zas tak zásadní roli, to je rozmazaný popředí, kde se objevuje nějaká taková barva, ale není to o ní. Na druhou stranu tohle to bych asi uznal, tady takovouhle fotografii. Protože toto je nějakým způsobem dokres, řekněme, té scény, ale primární část toho snímku je tady v těch květech. Takže toto bych asi bral. Říkám tady těch 6 příkladů jenom proto, aby jsme se sjednotili na to, řekněme, jak nad tím máte přemýšlet, a ne, že to má být nějaká strašně barevná scéna, kde jedna složka bude fialová, vy mi budete říkat, ale ne, ona je tam fialová. Nechci fotografii, ve které se vyskytuje fialová barva, ale chci fotografii, ve které ta fialová barva, nebo růžová, nebo purpurová, nebo bordo, nebo vínová, hraje nějakou důležitou roli. To je asi všechno. Jednoduché barevné zadání, jako vždycky to třetí zadání je takové prostě o barvě, tam se moc nedá vymyslet, co bych vám tady mohl povídat. Takže hodně štěstí, nějaké příklady jsem ukázal, doporučuji květiny, jídlo, ty západy sluníčka můžou fungovat, pokud na ně budete mít štěstí. Určitě se najde spousta dalších zajímavých věcí, které se můžou vyfotit, aby byly růžové, fialové nebo třeba purpurové. Mějte se krásně, já se budu těšit na vaše fotografie.